Matěj? Matěj, jsi tady? No tak Hergot, Matěj! Teď už ano, panu táto, co je, co se děje, co potřebujete? Přečíte, jako by až šlak trefil, nebo ta hodal z toho dola. No. Tak co je, co potřebujete? Tady si to přečti, no. Jen si přečti, co si ten člověk odvedle na mě zase vymyslel. Raději mi to přečtěte sám, pan táto, já na to stejně nevidím. Všem obyvatelům zajímajících se o chov holubů sděluje statkář Vlček, že se mu podařilo křížením vypěstovat vzácnou dosud neexistující odrůdu holubů bubláků. Tato jedinečnost bude všem zájemcům přístupná zítra, neděli po celý den. No co tomu říká? To je troufalost. Jistý, to už se někdo a jak se u toho nechal vyfotit? Se divím, že jim přitom nepraskla čočko. Ten vás ale pěkně doběhl, pan táto. No a tohle udělal mě. Odborníkovi vyhlášenému široko daleko. Taková ostuda. Z toho já snad nebudu ani spát. Svatá pravda, pan táto. Zítra se k němu požene celá vesnice a my máme poslávy. No. Jenom jestli si zamete ten důr. Na to samý slepičinec. Když si na to vzpomenu, div netahám nohu. Ten se bude zítra napukovat. Už ho vidím, jak se nosí, jako kohout na smetišti. A nebo snad ty jeho bubláci, no fuj. No a co řeknou ale o mě, Matěji, že jsem k ničemu, že ničemu nerozumím a možná, že mě i z funkce předsedy spolku hlubáckého se sadí a to bude teprve ostuda. Ale co můžu dělat, když to u nás v holubníku vypadá, jako když vystřelí a zametou? No, těch pár mrzáků, co tam je, nestojí ani za řeč. Ale to já nemůžu dopustit takhle. Něco se, Matěj, musí stát. Jenomže nevím co, je to tak trochu nakvap. Tutlal to zmetek jeden do poslední chvíle a moc dobře. No ale tím mě zaskočil, rozumíš? Já o tom musím chvíli přemýšlet. A na velký přemýšlení není moc času, pan táto. To pak by se třeba zatelefonoval. Zatelefonoval kam, prosím tě? No, myslím na nějaký ten šlechtitelský holubářský závod. A nebo do zoo. To by v tom byl čert, aby tam neměli ještě lepší odrůdu, než má on. A ty myslíš, že i kdyby tam měli lepší odrůdu, že mi ji do zítřka pošlou? No a proč by neposlali? Nesmysl. To je náramně jednoduchý, pan táto. Viděl jsem to jednou v biografu, jak se to dělá. Co to blábolíš, prosím tě, v biografu? Počkejte, počkejte. Nechte si to vysvětlit. Oni v tom filmu byli všichni na poušti, jo. A měli hroznou žízeň. Tak jedna slečna utíkala k telefonu a zatelefonovala do garáži pro aeroplány. A jedno letadlo nezletělo a lítalo na tou poušti tak dlouho, než je našlo a hodili dolů jídlo i pití. Telefon v poušti popleto. Tisíc housenek do hládky zelí, pan táto, je to pravda. No, ty si ale myslíš, že by mi takovým aeroplánem přivezli holuby sem do Kotěhůle? No a proč by nepřivezli? To není možné. Počkejte, když za to dostanou dobře zaplaceno. A pro peníze, pro ty dneska každý uděláček. No, kdyby šlo jenom o peníze, ale ono to, Matěj, nepůjde vůbec. Zkuste to, pan táto. A hned jak tam budete telefonovat, tak si to tam dejte jako podmínku. A uvidíte, že za chvíli tady zavrčí letadlo a hodí vám holuby rovnou sem na dvůr. No, zkusit to můžu, ale moc si o toho neslibuju. Budu vám držet palce, pan táto, aby vám to všechno vyšlo. Palce držet můžeš, ale hlavně, Matěj, zalejvej to naše zelí a zalejvej kaktusy, prosím tě. Viděláte, jako bych to někdy zapomněl zalej. No právě. Miláčkové, můj píchlavoučky, no, jak se vám vede, no. Dobré jítro, tatínku. Půjdete dohlednout na pole? Nepůjdu. Nepůjdu, dneska si všechno obstaráte sami.
Mám tu ze důležitější věci na práci, víš? Něco se snad stalo? Ani se neptej. No, vsadil bych se, že s tím mají něco společného ti prochatí holuby. Tady si to přečti, co s tím mají ty holuby společného, no? Aha, proto jste tak nakvašené, jak demižon s burčákem od tety růži. Stačí zatřepat a bum. No, co pak se s tím dá něco dělat? Když se mu to podařilo, tak mu to přejte. Není přece sportovní závidět soupeři úspěch. Není soupeři úspěch závidět? Prosím tě, kde to bereš ty? Kde jsi na to zase přišel? Jo, to seš celý ty sokole, ty, prosím tě. No a důležitý je zjistit, jak se mu to vůbec mohlo přihodit. No jak? Je zatím vidět dobrá práce, prostě. Dobrá práce nese, tatínku, dobrý výsledek. Nesmysl, jaká dobrá práce? Může si dát někdo s holubama větší práci než já a výsledek darmo mluvit. Snad si, tatínku, nemyslíte, že vlček čaruje? A víš, že bych se tomu ani nedivil. Oči má jak stelete a když nám čumí tady přes plot, tak nám roste zelí, vypadá jako starý kozel. Ale teď mu přeje náhoda. Náhoda a štěstí, jinak jak by se mohlo stát, že takovej neumětel vypěstuje zvláštní odrůdu holubů. Z toho já nebudu snad ani spát dneska. Tak už se proto, tatínku, nezlobte. Nezlobte, tobě se to řekne, nezlobte. Vždyť jde o můj věhlas, o můj těžce vydobitej věhlas. Já jsem si ho vydobil svojí poctivou a neumornou prací, chlapečku. A nenechám si ho od nějakého budištičemu zničit, zkazit. Vždyť já jsem ho to všechno těmahle rukama učil, jak jsem byl blbej, no. Však vy ho zase předběhnete. Přejte mu taky nějakou tu radost. No, vy už jste slávy přece užil dost. Nesmíte být tak nepřejícný, no tak, tatínku. A ne, ne, tisíckrát ne. Tohle mu nedopřeji. Ještě přednedávnem měl v holubníku vrabčáky a teď najednou zvláštní odrůdu bubláku, prosím tě. Bubláku říkáte? Ano, bubláku. A sakra. Co pak, něco se stalo? Ne, ale já být vámi, tak bych si vypěstoval třeba zvláštní odrůdu staváků. A bylo by pomozutostek, bylo by to 50-50, no. Vypěstujte si, ty o tom mluvíš jako slepej v obarvách, vypěstujte si. Jak si mám něco vypěstovat, prosím tě, když se mi jako s uděláním nic nedaří. Ta havěť proradná mi buď chcípne, anebo uletí, no. To by člověk nejradši vyletěl z kůže, to tě povím. A zrovna teď, když mám narozeniny. Ach jo, já se vám divím. Váš nejlepší spolužák, nerozluční přátelé, sousedé. A najednou se s ním škorpíte, jako kdyby to byl malý chlapec. No, máte to vůbec ve vašem věku zapotřebí? Ale synáček byl nějaký chytrý najednou. Tak, co se týče toho spolužáka, už jako spolužák za nic nestál. Nikdy mi nedal obsat, nikdy mi neporadil a ještě jsem kvůli němu dostal trojku z mravu. No, a co se toho přítele týče, darmo mluvit. No, ať je to, tatínku, jakkoliv. Podle mě jsou to malichernosti. Malichernosti? No. Slyšíte o malichernosti? Takhle mluvíš s otcem, prosím, že si myslíš, že když seš teďko ten študovaný, že si spolknul všechnu tu moudrost? Ale jakmile zjistím, že se někdo z mých lidí, z mých vlastní rodiny s těma odvedle stýká nebo jen baví, vyhodím vás z chalupy, ať je to, kdo je to. Slyšel jsi? Slyšel a rozhodně ne poprvé. Tak si to pamatuj.
krásy, jestli budete něco prodávat. Asi tu jalovici prodáme. No ale čeká na dvoře, půjdete tam. To je ten s kucím rýlku? Ano, to je. To je šizuk, na to musím osobně. Ale dceruško, kolik ti bylo o posledních narozeninách let? No 19 přece. 19 říkáš. No tak tenhle věk, dcero má, už předpokládá trochu rozumu, že ano? A je, vy jste se zase špatně vyspal. Morně, tady snad všichni budou dneska chytřejší než já, nebo co? Tak, klid. Chtěl jsem tě jenom upozornit, dceruško, že tvého budoucího ženicha ti vyberu osobně. A ty se do žádného jiného zakoukat nesmíš. No co to tady říkáte, tatínku? Vy přece nechcete, abych byla celý život nešťastná. Prosím tě, nešťastná, nešťastná. Já doufám, že tě ani nenapadlo navazovat za mými zády nějaké techtle-mechtle. Známosti, rozumíš? Tvýho budoucího manžela tě vyberu osobně a můžeš si být jistá, že se tě bude líbit, že budeš šťastná. Ale vždyť neznáte můj vkus. Prosím tě, o vkus vůbec nejde. To je přece to nejmenší. No, tak. Pavle! Růžo, co ty tady děláš? Jsem se tě lek. Co si to ten tatínek zase dneska vzpomněl? No, splávněm starý hněv proti Vlčkovi. No a co mu udělal? No, vypěstoval si bubláky a on teď kvůli tomu bublá. Aha, já myslel, že sjedl hodně čočky k obědu. Stojí mu těch pár holubů za tolik mrzutostí. Nejradši bych vynesla po žebříku do holubníku kočku Mícu, nebo jim zakroutila krkem. A zítra je tatínkovi upekla k obědu. No, ty seš taky pěkně vráži, ale tím by se stejně nic nevyřešilo. A dokonce mi chce hledat i ženicha. Co by tomu řekl, že jsme si před rokem dali slovo s Vlčkou církou, jen co se vrátí z vojny, tak se veme. No, co by tomu řekl? Myslím si, že by řádil tak, že by ze stromu jablka i hrušky sami skákaly do košíku a odnesly se sami do sklepa. Zrovna před chvílí opět důrazně prohlásil, že kdyby kdokoliv z nás jenom slůvkem promluvil s někým od Vlčků. Takže jde z domu na hodinu, ať je to, kdo je to, no. Tak vidíš, a nejhorší je, že u Vlčků to není o nic lepší. Pan táta je taky samý zákaz. A co to neseš? Ale co by? Balíky. Balíky? No, teď je přivezl pošťák. A k nám? No. Pavle, co je v těch krabicích? Se to hejbe a vrká to, tam jsou holuby. Ne, nic tam není. Ukaž, ne? Tam je. Ne. Ne. Tam jsou bubláci, Vlčkovo bubláci. Pavle, ty jsi mu je ukradl? Mlč, ticho buď, neukradl jsem je. No tak kde jsi je vzal, když nikdo jiný v okolí tady bubláky nemá. Tak dobře, já ti to řeknu, ale slib mi, že tu nikomu neprozradíš, jo? Slibuju. Koupil jsem je tatínkovi k zítřejším narozeninám. Dneska dorazili, ale myslel jsem si, že to nepřijde včas, no. Je, to bude den, už se těším. No jo, jenomže Růžo, já nevím, kam bych je schoval, aby je náš táta, anebo naše kočka Míca nenašli, víš? No. Víš co? No. Ty je třeba tam dozadu, na půdu, za prám. No, Růžo, to je nápad, ale slipy, přísahej, že to nikomu neprozradí. Slibuju na svůj pupík. Slečinko, Švadlena vám přinesla šaty. Božínku, ty byly krásné. A paní mamince z města velikánskou škatulku. A kde je tatínek? Ale ten se hádá na dvoře s tím handlířem. Hádají se tak, až tašky skáčou na střeše. Ještě že na jaře budete měnit střechu. To je dobře. Aspoň se vyhádá, vysteká a ono ho to uklidní. Ale kde pak? Ten čím více hádá, tím větší chuť má na zlobení. Já jsem svůj díl dostala hned ráno, jen jsem oči otevřela. Něco si provedla? Ale lidi něco donesli a tak na mě zatepla uhodili. A co mu donesli? Že jsem prý včera večer byla za hřbitovní zdí s Josefem od sousedu. No tak to se nedivím, že ho to rozčílilo.
No představte si, slečinko, že jsem se musela zadušovat, že to není pravda. No a nebyla snad? No, ale byla. Ale co jsem měla dělat? Vždyť by mě vyhodil na hodinu. A co to jiné, věřil tě to? Ale ten toho ještě namluvil. A potom představte si, že mi zakázal chodit ven. Můžu jenom do kostela a zpátky, večer ani na krok. No řekněte, je tohle život pro mladou holku? No v tomhle mu musíš vyhovět, v tom s tím není žádná sranda. Vyhovět, vyhovět. Co pak jemu se dá vyhovět? Jemu nevyhoví nikdo, snad ani svatý. Kudy, kudy, kudy cestička pro mého Pepíčka, kudy, kudy, Fanny, kudy... Faninko, dobré jitro. Nekřič, nebo to schytám ještě jednou. Co pak se stalo, že jsi taková vyplašená? Představ si, že nás včera večer někdo viděl. A hned za čerstva, a to byla hlavně, to přinesl pan tátovi. Ale tak za čerstva, jako když přímo rohlíky z pece jemu na stůl dáváš. A on se tak rozčílil, že ho určitě bylo slyšet až zálesí. A Pepíčku, představ si, já jsem se i chvíli bála, že ho klepne Pepka. Co budeme dělat? Já takhle dobrou službu nemůžu opustit, Pepíčku. Ach jo. Ale Faninko, přece bys neplakala. U nás to není co nic lepší. Náš pan táta taky řádí. Ale já už vím, jak bychom se mohli bezpečně scházet. Tam vzadu v zahradě, jak jsou ty hustý bezinky, tam je vybouraná vezdí díra. Pepíčku, ty jsi nám proboural zeď. Ne, to bych si netroufl, ale když už tam je, tak pro lesy troufnu, když vím, že lezu za tebou. A abychom měli na beton jistý, že s tím nebudou žádný nepřístojnosti, tak počkáš, až paní máma přijde z procházky, vezmeš si ten její šátek, vlňák a v tom převleku tě nikdo nepozná. Tak co, půjde to? A jo, půjde. A za tohle nápad dostaneš večer štípanou hubičku. Jenom jednu? Ale víc, ty to znáš. Pojď, rychle, musíme pryč, někdo jde. Dobře, někdo tu není. Konečně si ty klobouky můžu v klidu prohlídnout. Tolik jsem se na ně těšila. Před chvílí mi je přivez pušťák. No to je pěkný. Celý tři kousky mi poslali. No ty jsou krásný. Ale kdyby je viděl tatík, ten by vyváděl. Ale co by vyváděl? Pěkný jsou. Ale kdyby viděl tu cenu. Tak, který pak si nechám? Totiž nemůžu chodit v šátku až do smrti, že jo? Jsme nejbohatší sedláci ve vsi a musím reprezentovat a trošku jít s dobou. Tak teď se na ně kouknu. Šátek už nechci. No tenhle, ten je pěkný. Kaš? No, ten je moc extravagantní, ten ne. A tenhle. No. To mám velkou hlavu. Ale tenhle, ten se k nám na ves bude jistě hodit. Potřebuji něco nenápadného. Jinak mě tatínek sežere i s těma střelícema, co jsem si koupila v domažnicích na pouti. Tak Tevon, ten je podle mýho vkusu. Myslím, že se bude líbit i taťkovi. Tak ten si nechá a ostatní pošlu zpátky. Maminko! Maminko, to je koupela tak, nechvá! Táta, kam je dělá? To by byl mal. No tak maminko! Tady jsem, tatínku, tady, co pak mi chceš? No prosím tě, co tady děláš? Já tě hledám už dobrých půl hodiny a ty tady.
No co by? Potřeboval jsem se nalokat trochu čerstvého vzduchu. Nalokat? Lokat můžeš večer, až když je na to kdy. A nějaký to odskakování od práce vždyť. Víš, maminko, že to nemám rád. No ještě mi tu chviličku vyčítaj. A máš slova, staříku? Co pak si dělal od rána ty, no? Zlobím se v jednom kuse, tak. Ale koukám, že z toho namoženej nejsi, co? No dovol. Jo. Hledá tě tady ta Vlčková. Jak já tu ženskou nemám rád. Všem zakazuju se s těma odvedle stýkat a ty si s ní klidně povídáš, prosím tě. Ty prosím tě, co na ní pořád máš? A vůbec, šel jsem já k ní? Nebo přišla ona za mnou? No tak vidíš. Jen se ti podívat, jdi se podívat a uvidíš, co má na hlavě. Má docela ránu. Že by měla novej šátek? Šátek, no to teda nemá, ne? Tak jedině klobouk. No, klobouk má. No, celý život chodí v šátku a najednou na starý kolena si bude hrát na honoraci, prosím tě. A ještě jakej? Dydňo vypadá jak ksirová placka. Prosím tě, ty tomu tak rozumíš, je jiná doba. No a když na tebe tak koukám, no, taky by si mohl chodit do vedlí v oblíkanej, a ne pořád ty. Holínkách a motelkách. Nezbláznila jsi se, mámo, ty jsem sedlá. No. Co pa já můžu, kdykoliv vylezu z maštale nebo s ní se chodit, převlíkat jako nějaký ten manekín nebo co? Prostě dej si něco na hlavu, jsi dostala úpal nebo co? Na hlavu říkáš? Co pak, kdybych si pořídila taky klobouk? Takhle mluví rozumná ženská, ještě k tomu moje. No, snad si nemyslíš, že v tom šátku budu chodit do smrti? No, do týmy určitě, to ti dám klidně písemně. Víš to, staříko, víš co, promluvíme si potom, o tom později, jo? Až budeš mít lepší náladu, jo? Prosím tě, co ta máma má dneska za lubem? Je nějaká divná, podrážděná. Tak, aby jsme to všechno probrali. Holuby jsou objednaný. Přijdou mi aeroplánem. Poprvé nad naší obcí prolítne letadlo. To bude zážitek. No a hodí to sem přímo na dvůr za příplatek. Já tě ukážu, ty vlkodave, co je beránek zač. Já tě dám bubláky, bublavý ty bububububub. Ještě, že tě nevidím. Hoj. A no, a teď už mi nehoří ani ta fajfka z tebe. No jo, ona nehoří, protože je severní vítr. No jistě, je severní vítr. Severní vítr, severní vítr a moje kaktusáčkové malinkatý pichlavý jsou venku. Matěji, kde jsi? Matěji, okamžitě saň! Co pak, pan táto, na to už nepřiletěli ty holuby. Žádný aeroplán se nad barákem neslyšel. To je dobře, že jdeš. Napřed tě musím poděkovat a pak tě hned vyčiním. Tak hele, všechno je domluvené. Měl jsi skvělý nápad. Bubláci přijdou Eno Nuno Express za příplatek. Jo? Všechno bude. No ale, Matěji, je severní vítr a moji kaktusové jsou venku. Okamžitě odnes. Severní, říkáte? Ano. Jestli sousedek do lávky zelí pan táto, když člověka úplně leje. A na naší lípě, na teď se nepohnul ani lísteček. Leje, ne, leje. Máte ten severní vítr. Leje, leje, se mě taky leje, ale je severní vítr. No, hned je odnes. No jo, teď už je odnáším. Hele, Matěj, zalil jsi je dost? Jo, zalival jsem je. A ty jsi měl ale zalejt hodně. Já jsem je teda hodně zalejval. Voda z nich úplně přetejkala. Když koukám, tak si ani tolik nemusel zalývat. Teď já jsem je zase až tolik nezalýval. No ale voda z nich úplně jako to, aby neuhnili, rozumíš? Ty si asi, Matěj, nemusel zalývat vůbec, když na ně koukám. Já jsem je vlastně vůbec nezalýval. Matěj, koukám za tebe, sejdejšu! Thank you.
Máme všechno připravené. Trochu to tady ještě pometeme, ženský ty okna trochu přelejsknou a bude to. Můj den se blíží, Pepiku. Konečně toho ochmelku odvedle překonám. A na zimu budu předsedou hlubářského spolku. Konečně první vlček v čele hlubářského spolku. Už vidím, jak starý Jeřábek píše do obecní kroniky zlatým písmem. Vendelín vlček zvolen předsedou. A vy jste si, tatínku, nějak jistý? A bude, že jsem si jistý. Bubláky nemá široko daleko nikdo. No ale vy jste je nevypěstoval, nevypytlal od skořápky. Vy si myslíte, že na to nikdo nepřijde? No a co? To asi není normální, ne? Tady si budete chlubit cizím peřím a tohleto. Ty ho chceš blbit. Ty mluvíš, jako kdyby ti někdo naváděl. Ty snad nemyslíš ani náš, ty moulo. Ty budeš držet hubu, rozumíš? Rozumím, ale tohle opravdu není normální, ne? Bubláky jsem vypiplal, vypěstoval. A už nechci nic slyšet, protože na těchhle bublácích závisí celá naše pověst. Je na čase změna. Kdy ten starý beránek už je minimálně 15 let předsedou spolku a předtím jeho otec a předtím ještě jeho dědek. Vždyť oni jsou v čele hlubářského spolku snad už 50 let. No a co, taky mají zásluhy, ty jejich holuby. A už tě mám plný zuby. Ty jsi snad beránkojc a ne vlčkojc. Už nechci nic slyšet. Tady dáme stůl do vrat, sem si třepne mařena a bude vybírat peníze. Druhý stůl dáme pod okno do chlíva, tam budeme prodávat koláče a křehkovice, to všechno zpeněžíme, ženský to všechno napečou. A ty vyvalíš soudek piva a budeš čepovat pivo, protože jak si ty moji bubláci zlatí bourovatí musí vrátit, víš co stály peněz? Nevím, ale to vědět nechci. A to je dobře, protože ve Josef, tobě do toho nic není, že to jsou moje peníze. A teď dojdi do stodoly a pro chlapy, ať vemou ty transparenty velký, co jsem namaloval, roznesou to něco na ves, do vrat a do štítu asi. Snad tam toho bude dost. Tak se tomu znevukáněj, úkoly máš? Máš. Tak teď zmys. Kruci holomek. No to byl kauf, konečně. Tak pěkně to o mě napsali a ta fotografie. Škoda, že je to takový černý, že nevynikne, jak jsem hezký. No, vystřihnu si to a založím si to pro generace vlčků budoucích. No ale když vidím toho mýho moulu, vždyť on k ničemu není, kde on tu ženskou přivede. Vždyť já se v těch vnoučat nemusím ani dočkat. Já mu snad raději nějakou ženskou přivedu, vždyť on je schopnej sem přitáhnout i tu mladou od beránku. Co to děláš, Vendelíne? Ale co by, čtu si ten článek v novinách. A můžeš mi říct pokolikátý, jen co ti ráno přines pošťák noviny, tak zhočet aspoň 30krát. Pak každýmu z chalupy, každýmu došel kolem, no nezbláznil jsi se. Ale vlastičko, kolikrát psali v novinách o Vlčkovic rodině? No naposledy o tvým pradědkovi, když uškrtil mlináře, co mu lezává pravadečka. To se netahej, no. Na to se snad už dávno zapomnělo, myslím pozitivně. Jo, pozitivně, tak to nikdy, až teď, a to jsi to ještě zaplatil. Prosím tě, tomu nerozumíš. To byla investice, inzera. A kde jsi byla? No u beránku, pro cibuli, mrkev a zelí. Cože? U beránku? No a u koho jinýho? Nikdo jiný ve vsi cibuli, mrkev a zelí nepěstuje. Ty jsi zapomněla, že jsem dal jasný a přísný zákaz se stýkat s tou holotou za zdí. Jo. A doma kvůli tobě chcípneme hlady. To si osal všechny pole melounama, že to bude kalf. A ono nám to pomrzlo. Pak, že budeme na hnoji ve stodolách pěstovat žampiony. A vylezly prašivky a dešníky. Pojď se, Vendelíne, pamatuješ si to naposled? Kalifornský žížaly.
A oni vzali naše polnosti útokem špačce a nadávli se tak, že nemohli ani lítat. A ty mi teď budeš říkat, kde mám nakupovat. To je nemíné. Vlastičko, potřebuji, abyste napekli ty koláče a placky. Ty budeme zítra prodávat. A taky potřebuji, abyste zametli ten dvůr a trochu přemajzli ty okna. Přijde zítra hodně lidí, tak aby nás nepomluvili. No jo, no. Tak čeledině už pověsili ty cedule, pan tatínku. Teď ještě oběhnou dve s těma letákama. Co to je? Světová premiéra. Holubář Wendelin Holčer představí a v letu ukáže novou odrůdu bubláků, jenž osobně vypěstoval zítra v 1 hodinu po obědě na jeho statku. Všichni jsou srdečně zváni. Jo, paráda. A to mi slíbili, že přijdou i z časopisu Holubář a náš venkov. To bude slávy. Hned o nás budou všichni vidět. A ten příštipkář odvedle. Jo, ten příštipkář odvedle je lepší hospodář než si ty. A Holubář taky. Mordě Wendelíne, víš, co to bude za ostudu, že si nedáš pokoj. Vy jste se snad zbláznili všichni. Co si to dovolujete? To se proti mně postaví celá rodina. Tohle to je můj dům, moje holuby, moje sláva a ticho bude. A vy uděláte, jak jsem nařídil. A teď rozchod. Já jsem si myslel, že je to paní máma Beránková nebo pan tatínek Beránek a volá na ty svý holuby. Prosím tě, volal by na ně, Pepíčku. No, u vašeho pan táty je možný úplně všechno. To je pravda, a teď jsme tu spolu. Tolik jsem se na tebe těšil, ty moje křepeličko. A já na tebe, ty kocoutku. Víš, jen mám strach, že někdo nás načapne a bude po lásce. Já půjdu s Brekem a bez peněz domů a ty... A já se tady usoužím bez tebe. Bůh ví, co bude zítra, Pepíčku. To bude boží dopuštění, jak u Vlčku, tak u Beránku. Na ten den se vůbec netěším. Ten náš táto je neoblomný jako mezek. Víš, ty bubláky nevypěstoval, nakoupili, přivezli je řídící před týdnem. A když se tady bude chlubit cizím peřím, jenom aby naštval pan tátu Vlčka. Aha, takže taky to tedy. Já věděla, že v tom je nějaká levárna. Ale Fančičko, nesmíš to vůbec nikomu říct? No, nepovím, Pepičku, nepovím. Víš, jen je divné. Co je divné? No jen je divné, že tam na půdě za trámy, no právě tam, kde suším bylinky, jsou dvě bedny. S čím, paninko? Právě, že z holuby. A vypadají úplně přesně jako ti vaši, bubláci. Cože? No opravdu, pojď, já ti je ukážu. A co mi ukážeš, Fančičko, bubláky, anebo... Ty jeden do tému nedočkavej. Pojď. To zas byl ne. To zas kalatač. Severní vítr. Zelí, kaktusy, bubláci. A pak obráceně. Bubláci, kaktusy, zelí a severní vítr. Jo, teď už je klid. Pan Záda už pěkně podřimuje. Slyšel jsem ho, jak odfukuje. Myslím, že tímhle tempem. Jo, to nařeže krov na novou stodolu do rána. Já si lehnu pod ručku na zahradu, protože mám službu. Musím koukat
a poslouchat, kdyby náhodou přiletělo to letadlo s holubama. No jo, ale co? Holuby na holuby. Myslím, že letadlo uslyším i do hospody na vršičku. Zajdu si tam na mok nějakýho pěnivýho. No to je špína. Asi pravdu, to jsou opravdu bubláci. Kde se tam vzali? To Pepičku netuším. Objevila jsem je tam náhodou, když jsem šla pro Levanuli do práva. Ale protože doma o nich nikdo nemluvil, ani já jsem o nich nemluvila. Jsem zvědavý, co z toho bude. Ale teď už pověš, Panči, slíbila jsem ještě pár hubiček vzadu na storu. Prostě blázinec. No ten můj se z toho mohl zbláznit, když otevřel ty noviny. To si dovedu představit. Ten můj, že ten článek snad tisíckrát, pak si ho vystřihnul a máme ho připíknutý napínáčkem na pelesti postele. No, jsou to nás tady blázni, ale asi už jinačí nebudou. Já mu říkala Marie, ať nedělá do studu, já za to nemůžu. No, víš, vlastně víš, no. Já mu snad pošlu pro ty bubláky pana řídícího ze školy, jestli by někam zajel do Prahy, nebo já nevím. A sehnal nějaký pěkný páreček, nebo si ty narozeniny zítra vůbec neužije. Mám vás. Co tady kujete za pikle? I co tě čert na nohy bere, vlčku? Nezbláznil jsi se? Já jsem hned ráno kůl. Že kuješ čertovinu, mámo, ale že se budeš stýkat s touhle familií za mýma zádama? Fuj, to jsem si o tobě nemyslel. Berte, co pak si padl na hlavu, nebo co? Jste oba jako mezcí. A co my dvě tady děláme s Ročkovou? O tom do toho vám vůbec nic totiž není. Jo. Ale co tady děláte vy dva a bubám noční košily? Viděli jste se, jak vypadáte? To si hrajete na sedláky, děláte, že spíte jen co slunko zapadne, abyste se k nám ženským krev a mlíko nemuseli tulit. A pak tady běháte pokřát strašidla. Vlčku, alo tam! Huberte, jak ty jste, už mi strážně pohledali. To je divný, mámo. 2 hodiny a on tu ještě někdo není. Jak je to možný? Letáky jste roznesli a plakáty pověsili. Sakra. I na stodolu a do štítu. To není možný. A pověsili jste to pořádně? Pověsili i rozdali. Hlavně, že jsme museli celou noc pět placky a křehkovice jako o posvícení. Takových peněz to stálo. To je opravdu divný. To je divný, ale mámo, počkej, připravte se, tále už někdo jde, připravte se. Ale pěkně jste jim to, tatínku, o těch bublácích řekl.
To se pan redaktor divil. Co všechno víte? Jaké máte znalosti, no? A v nejlepším přinesl Matěj ty staváky a to je úplně dostalo. A ty náš tatíku, tím narozeninám. Taky děkuji, máš tady ode mě ale náleče. Co pak, že to je, maminko? Tak si to rozbal, tatíku. Ale co pak, že to je? Ale ne, maminko. Další houbluvy, pan tatínku. Před chvíli je přivez řídící král až z Prahy. Řídící král? No víš, mě bylo líto, že jsi smutnej, tak jsem poprosila pana řídícího, jestli mi nezajede někam a sehnal, aby sehnal teda nějaký hezký páreček holubků, aby si měl na to. Děkuju, děkuju. A cože? Co to má znamenat? I čo, vlčku? Že pan táta Beránek má jak holuby staváky, tak bubláky. Takže je na tom zase o něco líp než ty. Ale to je podvod. Já jsem si vypěstoval, od skořápky vypiplal, jako kůčna ty kůřata. Jak bych tomu přišel? Jako slepej k houslím, pan táto vlčku. Co si to dovoluje, to pískle, puste mi na ní. Pažníku, nechybeď. To by byla i vnukovražda. Cože? No, já mám pančuráta, budeme se brát, tatínku. Fančo, okamžitě si zbal kufr a na prvním vlak a domů. Josef, já tě vydědím. Tak jo, děti se mají rádi, tak se vemou. A ty, Beránku, v lásce bránit nebudeš. Ale já? Ale ty taky ne, tatínku. Všichni víme, že si bubláky taky nepěstoval a že jsi si je objednal jako tady soused. Takže jste si, pánové, 50-50. A Beránek novinářům nelhal, řekl, jak to všechno bylo a tím je pro mě hrdina. Takže abyste se nehádali, tak odteď povedeme holubářský spolek tady ve vsi, my s Beránkovou. A ty si pamatuj, že ať je to, jak je to, vždycky byl a bude nejlepším holubářem ve vsi, pan táta Beránek. To prostě bylo a bude, to prostě nezměníš. I po generace budoucí. Jenomže vy dvě nemáte holuby, takže do spolku nemůžete. Ale máme. Když totiž ty holubice, co jste nechali jenhle pojít, jen no. Abyste měli něco lepšího než ten druhej, znesli vajíčka, tak jsme vypiplali a odchovali jsme krásná holubátka. A ty jsou jenom naše. Kluci nám postaví nové holubníky za stodolou a my teďko budeme s váma ve spolku, takže pánové, svolejte schůzi, ať už ten náš spolek někdo začne pořádně řídit. A vy se teď koukejte usmířit, když budeme no. Příbuzní. No tak Vendelíne, slyšíte, že vytáhnu měchačku, vyť tak malý kluci. Pokud jsi lepší než ten, že se budeme tak, co ti budu... No tak, co jsme si, Huberte. To jsme si, Vendelíne. No. A víte co? My teď oslavíme ty zásnuby. Budeme ženit našeho staršího syna. No, to víš, musíme. A můžeme oslavit i ty tvoje narozeniny. Tak pojďte k nám. Bečka je naražená, máme napečeno. No přeci to nebudeme jíst sami.
vojáků, děkuji. Uznejte, že s tímhle můžeme do Evropy. Chudák pan principál si dneska napsal tu hlavní roli. On jinak tady žádný role nedostává. Ještě, že o tom může rozhodovat. Takže pro pana principála takovou jednu až na potom. Ona je trochu vyjedlá. A pro dámy? Pro dámy to každou to jedlá není. No vy si nezaslužíte. Madam si ještě bude vybírat, že tady jde kasalka. Madam, jakou chcete vy? Červenou. Taky červenou. Tak jsme spolu ve spolku. Takže bílou, taky bílou. A tady jednoho pána, pro jednoho pana máme takový nevýchovný dárek, on byl opomenut v tisku. Vážení přátelé, děkujeme, že jste dnes večer přišli. Doufáme, že se vám hra alespoň trochu líbila. My jsme se vrátili trošku k 30. letům, tak jako v naší první komedii Jak uživit pana lékárníka. A všechno vzniklo náhodou, a to na starém Černickém zámku, kde jinde teď, když tam provádím, tak se srdečně zváni. A tam jsme při úklidu narazili na torzo starého scénáře, který tam vypadl z jedné skřínky, ale bylo tam asi jenom první obraz. Ale to téma se mi zalíbilo, protože když jsem to dostal do ruky, tak jsem si řekl, to je přesně jako o hlubářích v Příchovicích. A já jsem si v těch hlavních rolích, doufám, že se pánové neurazí, představil pana Wolfa a pana Černýho. Oni jsou představili. Na mají potok, my jsme si tady udělali plůtek. Zahráli se s námi živý holuby, ty nám zapůjčil pan Jaroslav Wolf z Příchovic. Není v programu, tak proto ho zmiňuji. A musím zmínit, než budu představovat, tak zvukař osvětlovač, abych na ní nezapomněl jako loni, inženýr Miroslav Milas. Ještě vám představuji, že dnes vám, jako už loni, hrál Buřina Bent Josefa Babky. Žáci základní školy Švíhov a základní umělecké školy Klatovy. Takže děkuji. Takže mějte se krásně, krásný zbytek dnešního večera, zase někdy na viděnou.